Ahoj všem, zdraví vás Andra Čina. Dnešní video bude věnovaný nejnovějšímu přírůstku do rodiny Tesla a to je Tesla Semi, neboli elektrický trak na baterky. Funguje to vůbec? Kolik to dojede? To všechno si řekneme, jdeme na to. Chtěl bych poděkovat sponzorům mého kanálu, jako je úsporný balík CZ. Dneska objednáte, zítra vyzvednou a pozitří do ručej. A autosok, to jsou ponožky pro vaše kola na zimu, místo toho, abyste sebou tahali šíleně těžký a složitý a drahý řetězy. Tesla se maj přijela na event, který, upřímně, když si všimnete, řídil Elon Musk. Pozorně ho sledujte, jak odchází z toho auta a přechází postupně na pódium, který je tvořený z ničeho jiného než upravený návěs Tesla Semi. Takže opět takovej malý easter egg od Tesly. První uvedení bylo v roce 2017, kde Elon Musk představoval Tesla Semi před pěti lety. A budeme si tady k tomu srovnávat, co bylo tenkrát slíbeno a co vlastně dneska doručuje a co třeba tam z toho vypadlo a tak dál. Takže jsem udělal takové se porovnání v průběhu toho srovnání, aby jsme viděli, co vlastně doručili, co slíbili a co třeba jim tam naopak vypadlo. Celý ten event byl v Gigafactory nevadě, i když upřímně řečeno ne úplně v té nevadě, kterou známe, ale o trošku vedle a tím se ukazuje, že že se otevírá vlastně tímhletím nová továrna pro ten Semaj a bylo tam řečeno, že tam ukázali výrobní linku. A, takže tady máme takový trošku hint, že se vlastně otevřelo teda nový místo, kde se to bude vyrábět a už je teda jako zřejmé, kde to bude. Proč vůbec Tesla dělá ten Semaj? Proč vůbec se Tesla pouští do tohohle Tracking biznesu, když je to jenom 1% flotily vozidel v Americe. Protože ale tohleto 1% zodpovídá za 20% emisí všech vozidel v Americe a dokonce za 36% emisí částicových, to znamená těch, který vůbec nejvíc škodí samozřejmě životnímu prostředí. To znamená, že pokud třeba žijete poblíž dálnice, kde jezdí nákladáky, tak je to jako velmi špatný pro vaše zdraví. A tohle je něco, co chce Tesla vlastně adresovat, tenhle ten trh a ovlivnit tím vlastně posunout to životní prostředí. Tesla tím pádem chce zasáhnout vlastně všechny segmenty nebo co nejvíc segmentů právě v tom transportním biznesu, v té v dopravě. To znamená, od toho kde dneska už má ten svůj funkční sexy model SQ3 i Y a X, -ko, což jsou vlastně jak luxusní tak midsize vozidla, tak tentokrát předvedlo a dodává vlastně Tesla Semi, což jsou vlastně ty komerční použití nákladáky. A příští rok by měla konečně vlastně dát na trh Cybertruck, což je pickup truck, což je taky obrovský segment speciálně v Americe. A potom rok na to, to znamená 2024, by měl konečně přijít nějaká ta levnější Tesla, která, jak vidíte, tak tady nám opět vykukuje, že by to mělo být spíš jako robotaxi, než jako separátní model. Je to prostě neuvěřitelná potvora. Je neuvěřitelně výkonná a zmiňovali tam několikrát, třikrát výkonnější než dízlový, nejvýkonnější dýzlový nákladák. Obrovský výkony, i plně naložená, dokáže, dokáže předjíždět bez problémů. Před těma pěti lety tam Elon vlastně ukazoval srovnání, jak plně naložená Tesla předjíždí dízlový nákladák a tam v podstatě na té animaci není skoro ani vidět, že by se ten nákladák hejbal. Tesla vychází z věcí, které už mají dávno vyzkoušený, odzkoušený a využívají ten economy of scale. To znamená, ať už jsou to motory, které vlastně jsou upravený motory z trojky a y, které teď jsou v plédu, to znamená, jsou tam ty nový obalený motory přes infotainment, který taky, že jo, odzkoušený, vyladěný, softwarový over the air updaty a podobně, tepelný čerpadla, kde tady teda mimochodem se podle mě ukazuje, že by tam měly být dvě, což samozřejmě na velikost toho se má jako dává smysl, protože to je daleko větší auto, než, než jakoby třeba ta trojka Y, takže to vypadá, že by tam měly být dvě, ale vlastně ty samé tepelný čerpadla, jako, jako, známe vlastně z, z tyhle těch aut. A to samý je tady eh, invertory, to zná zase, jako snaží se maximálně využít tu technologii, která už je zavedená. I když tady bude docela zajímavý, jak tohleto se pozmění, protože tam oznámili, že bude tisícivoltová architektura, což vlastně doteďka nebylo. Hardcore testování, neuvěřitelně vyzkoušeli to všude možně, ve vodě, na písku, v teple, v ledu, Přejížděli různé věci, tady jako typicky, co může spadnout nějakému, asi, že o, o, řidiči nákladáků nebo něco může spadnout na cestu a podobně. Takže opravdu vyzkoušeli ten auták úplně neuvěřitelně. A zároveň tam vlastně slíbili, že Tesla bude používat tyhle ty SEMAI sama pro sebe bude vlastně tím pádem schromažďovat data o používání a bude to samozřejmě sloužit k tomu, aby se zase iterace vylepšovaly do budoucna ty traky. To, co byla jako změna, to původní oznámení před těmi pěti lety, tak bylo, že by to mělo mít čtyři na sobě nezávislý motory na každý ose a přední nezávislou, nezla, nezávislý vlastně podvozek, což si myslím, že asi zůstalo, ale ty čtyři motory ty teda padají, protože dělají něco podobného, co je v Tesla Model S Plaid, to znamená třímotorová verze, i když tady jdou zase o level dál, kde ten jeden motor na té zadní ose, na té zadní poloose, tak je permanentní, ten je dělaný pro dálniční provoz a je dělaný vlastně na efektivitu, na, na nejmenší spotřebu, a ty přední dva motory, které jsou od sebe oddělení, tam není ani žádný e, diferák, e, tak e, ty jsou dělané na akceleraci, na rozjezdy a mají být odpojitelný a připojitelný jednoduchou spojkou, která má být jako automatická bez ovlivnění řidiče. To znamená, že vy ani nepoznáte vůbec, že se něco děje, vlastně jenom když dáte prostě plyn, dáte akcelerátor a to auto bude potřebovat, ten náklad jak bude potřebovat se rozjezd, tak se to všechno děje automaticky bez zásahu řidiče. Díky tomu je schopný ten nákladák dosáhnout neuvěřitelných věcí při 6% stoupání. Pani Tady vidíte, jak dává na zadek vlastně nákladáku naloženému ropákovi. Dokáže vlastně plně naložený teda předjet kamion. Tohle je zase něco, co zmiňoval Elon už při tom uvedení v tom roce 2017, kde jednoznačně říkal, že při 5% stoupání vlastně ty nejlepší dýzlový nákladáky dokážou je 45 mil v hodině, kdežto vlastně Tesla dokáže plně naložená je 65 mil v hodině, Což zase něco, co v Čechách jako známe málo. Ale e, okamžitý převod na peníze, to znamená, zase když si to vezmete v velkém měřítku, v velké firmě, která se snaží doručit těch věcí co nejvíc, prostě za daný čas, tak samozřejmě logicky tohle znamená prostě peníze, protože e, okamžitě tady vidíte, že to je minimálně 20% vlastně rychlejší e, doručování vlastně v kopcích. E, to znamená, že dokážete vlastně tím pádem rozvíst o 20% zboží víc a tím pádem vydělat víc peněz. Bylo před těma pěti lety slíbeno, že to bude mít 500 mil dojezd, to znamená přes 800 kilometrů, plně naložený v dálniční rychlosti, což není úplně náhoda, že slibovali tenhle ten dojezd, protože zase výzkumy ukazují, že 80% cest nákladáků je méně než 250 mil. Takže zase já vím, na Twitteru, když jsem to dával, tak obrovská diskuze, prostě, že to je nepoužitelný, že to je málo a podobně. Takže zkusme se zase trošku odstoupit, trošku se na to podívat jinýma očima než těma malejma českýma, ale z celosvětového pohledu, speciálně začíná to v Americe, takže z toho amerického pohledu. Takže jednoznačný zaměření, prostě paretovo pravidlo, jdou potom, potom největším balíku, začíná se od spoda, Je to první vlastně nákladák takhle použitelný vlastně od Tesly. Takže jasný, stejně tak jako první model S prostě měl jiný dojezd než dneska. Takže tohle všechno bude iterovat, bude se to všechno zvedat dojezdy, výkonnost a všechno. Takže máme tu první model, který se snaží vlastně zasáhnout určitou skupinu, která není úplně malá. A pro kterou to bude vlastně použitý okamžitě. Protože si musíme uvědomit, že vlastně tím pádem v podstatě se do, dá dojet tam a zpátky bez nabíjení. Takže můžete nabíjet tím pádem vždycky v destinaci, odkud vyrážíte, anebo kam jedete. No a tohle je teda asi největší překvapení pro všechny ukázali tam jako reálně opravdový dojezd plně naložený o s těma 500 mílem a ne na rovině, ale v kopcovitém terénu, takže všechno to, co prostě na tom Twitteru zase tam prostě nevěřící Tomáši psali, nebudu tomu věřit, dokud to neuvědím, takže kopcovitý terén a docela vtipný bylo, že tam zmínili euh, docela důležitou věc, že to bylo bez nabíjení, to znamená, že stejně tak jako my, když jsme před časem dělali s Tesličkou prostě ten rekord 500 kilometrů bez nabíjení v Tesla 3, nebo jo, 500 kilometrů vlastně na jedno nabíjení, Tesla Model 3 a pak se nás někdo zeptal, kolikrát jsme nabíjeli, tak to je přesně ono, jo? když jako byť to řeknete, tak prostě ten mozek je tak zamčený, že vlastně to jako nedokáže pochopit, jak je to vůbec možný, takže opravdu plně naložený to dokázali. Nejvtivnější bylo, že přesně to Musk předpokládal, že ty nevěřící Tomáši budou, protože i v automotiv průmyslu byli lidi CEO velkých společností, který tvrdili, že to nebude, že to není možný dosáhnout, že to nikdy nebude fungovat nákladák na baterky, tak on říkal, máme tady tuto tu jízdu vlastně těch, těch 500 mil, kterou jsme nahrávali, a dáme jí needitovanou, bez jakýchkoliv vlastně čamkatů, dáme těch 8 hodin jízdy prostě na náš YouTube, aby fakt bylo vidět, že jsme to opravdu ujeli, prostě, aby přesně ty nevěřící Tomáši Dušové to viděli. To, co tam nebylo zmíněné tentokrát, tak bylo tlak na bezpečnost, což mě docela překvapilo, jako samozřejmě trošku to tam zmiňovalo, ne tak jako poprví, kdy, a zase dává to smysl, velmi dobře udělaná ta celá kostra vlastně toho náklad pro toho řidiče, protože je umístěný ve tím pádem je dobře obalený no, proti impaktu. Zase díky tomu, že tam je ta baterka, tak nízko těžiště, takže nemožnost vlastně rollover, a co je strašně důležitý, tak uh, znemožnění vlastně takzvaného jackknifingu, to znamená, aby se ten uh, nákladák vlastně zaseknul, uh, jakoby, aby se mu otočil vlastně ten, otočil ten předek, což je uh, velký problém vlastně a velká obava nákladákářů nebo řidičů nákladáků, uh, aby vlastně se tohle nestalo, protože pak je ten nákladák vlastně ne neovladatelný tak tohle je tam vyřešený právě díky tomu, že zase torque vectoring, prostě řízení těch jednotlivých motorů, všechno to řídí počítač a je toho zbavený. Naopak, jako to, co tam teda zmínili, tak bylo, že vlastně díky tomu, že to má všechny tyhle ty funkcionality, že to jede vlastně, že když to jede z kopce, tak to umí rekuperovat, to znamená, že to vrací zpátky vlastně energii, to je něco, co vlastně v dýzlu neuděláte, abyste si prostě vyráběli z kopce benzín nebo naftu teda a tím pádem si prodlužovali dojezd, ale ono tohle má jako obrovský vedlejší efekty, to znamená, že je tam jeden převodový stupeň, <hým> takže nepotřebujete řazení. To vám prodlužuje samozřejmě TCO, protože, nebo vylepšuje vám to TCO, protože samozřejmě méně servisů ale zároveň to taky znamená, že vlastně, když jedete z kopce, tak nemusí ten uh, podřazovat, že jo, ten, ten řidič toho nákladňáku a třeba kdyby minul vlastně uh, to podřazení, tak, uh, tak potom se mu může stát, že vlastně se mu rozjede ten kamion tak, že bude potřebovat tenhle ten uh, prostor pro zastavení a zároveň taky ty, ty tradiční dízly potom potřebují brzdit, a ty brzdy se jim uh, samozřejmě přehřejou a právě znova se může stát, že vlastně už jak ty přehřáty brzdy přestanou brzdit, takže znova potřebuje vlastně tady tohle ten záchranný prostor. Tady vlastně nic takového není, protože díky té rekuperaci uh, ty brzdy se nevyužívají, takže uh, za prvý vlastně nízký náklady, což zase zlepšuje TCOčko, což zvyšuje bezpečnost. Uh, zase to tam zmínili, že oni když jeli vlastně z toho Denvru, z toho velkého kopce, takže tam je povinná zastávka pro nákladáky, kde musí zastavit, zkontrolovat brzdy, jestli nejsou přehřátý a potom můžou je dál, tak oni vlastně říkali, hele, tady jsme nemuseli nic kontrolovat, mohli jsme vyrazit. A co je taky důležitý, tak obrovská výdrž toho, toho motoru nebo těch motorů, Milion Mile, to zase zmínili vlastně před těmi pěti lety, tentokrát to teda nezmiňovali, ale je to něco, co prostě víme už Tesla vozidel e, jakoby standardně, takže zase jenom jako uvědomění si, že zase to oproti vlastně tomu tradičnímu spalováku je úplně neuvěřitelný číslo bez téměř jakýkoliv údržby. No co tam ale neukázali zase teď, on, ale říkali to před těma pěti lety, tak ukazovali tohleto sklo, který vlastně tenkrát Musk ze strany říkal, že to je termonukulární sklo proti termonukulárnímu útoku. Je to evidentně sklo, který bylo použitý vlastně, nebo bylo promoutovaný v Cybertrucku, kde, jak víme, tak se, tak se rozbilo, že to byla ta, ta slavná vlastně ukázka. Tady jednoznačně to promoutovali vlastně před těma lety s tím, že je tam zase jako vyšší návratností investice, protože je tam lepší kontinuita, biznisová kontinuita, to znamená, že ve chvíli, kdy se vám rozbije to sklo, tak vy vlastně musíte odstavit ten nákladák, musíte ho dát do opravy, musíte ho dát do servisu, tím pádem nemůžete vozit věci, tím pádem vlastně máte ztrátu a tady díky tomu, že to sklo vlastně by mělo vydržet, tak zase vám to šetří peníze. Tady to nebylo zmíněné už, tak je otázka, jestli tam jako je a nezmínili to, anebo jestli tam není, tohle nevíme hodně diskutovaná váha, viděl jsem na Twitteru, taky se mě na to ptali, takže zatím už se něco zjistilo ohledně toho, takže tady z toho testu, který byl dělaný, tak se vlastně vypočetly tyhle ty parametry. To znamená, že v Americe nákladňáky mají zvýšený z 80 tisíc liber na 82 tisíc liber, si můžou dovolit vlastně ty nákladňáky jezdit, což je nějakých 37 tun. Ten taháč by měl mít asi 27 tun, 27 tisíc liber, což je 12 tun, což je právě o, dva, o 2000 těch liber víc, než má ten dýzlovej. Takže tady ty největší dýzlový nákladáky by měly mít vlastně zhruba stejně. Ten přívěs zase by měl být zhruba 10 000 liber, což je 4,5 tuny, což je taky, jako by mělo být standardní. A ten náklad tím pádem byl nějakých 20 tun, který vlastně ta Tesla se má vezla nebo může výst. No pak vlastně z těchto těch parametrů, které utekly za tu dobu, co bylo ten minulý týden to představení, tak už tady tato stránka udělala živé, živou mapu, živý vlastně používání, tak si na to můžeme podívat. Čili takhle to vypadá. Musk prozradil, že je tam 850 kWh baterky, později na Twitteru. Do té doby jsme to nevěděli. A tady to je teda v mílích, takže vidíte, tohle je ta efektivita, kterou zmínil, že by to mělo být někdy kolem nebo pod 2000 Wh hodin na míli. A teď, když to přepneme na kilometry, tak vidíte, že je tady dojezd nějakých 584 km. A tady je vlastně vidět ty dojezdy podle rychlosti. To znamená, 100 km rychlosti je 584, 90 je to 644, 85 km hodině je to 670. Proč je to takhle málo oproti tomu, co říkali, protože tady je 80% charge, když si to dáme na 100, tak už se dostaneme na ty hodnoty, které tam byly ukázané a tam byla tahle těch 85, tam bylo vlastně kilometrů v hodině a vidíme, že to je vlastně nějakých těch 500 mil. Jo, ono upřímně tam bylo z 97% to jelo na, na 4%, takže to nebylo celých 100. Ve skutečnosti by to ujelo vlastně ještě víc e, s tím zatížením. Takže e, to je docela, docela zajímavé, co to tady e, vidíme za parametry. Zase dole pod video dám link, takže si to budete moct zkusit sami proklikat. Tyhle ty parametry dosahuje proto, že má jako neuvěřitelný vlastně koeficient odporu vzduchu. Když se podíváte, tak Tesla se má je 0,36, oproti tomu tradiční dýzlový traky mají 0,65 až 0,7. A jenom pro srovnání, tak Bugatti Chiron má 0,38. To znamená, že to má méně než Bugatti, jako ten odpor vzduchu, což mi přijde úplně neuvěřitelný. Je to prostě designovaný jako kůlka, takže místo toho, aby to byla nějaká hranatá krabice, tak je to všechno aerodynamicky designovaný a má to opravdu suprový odpor vzduchu. Celý je to postavený kolem řidiče, to znamená hodně dali na to, co řidiči potřebují pro ně místo a tak dál. Co se neukázalo, tak bylo z minula, kde hodně jako Elon vlastně kladl důraz na to, že ty současní nákladáky jsou prostě plné nějakých zařízení, které spolu nekomunikují, musí je zařídit, aby spolu komunikovali, musí je tam nainstalovat, jo, mají tam různý, že míta, navigace, jo, prostě a to a td. Takže to všechno potřebuje nějakou integraci, potřebuje to samozřejmě odstávku, potřebuje to tam instalaci, je to drahý a tak dále. Myslím si, že to neukázali teď proto, protože noví, nově si automobilky snaží a už tam dávají nějaký jako softwarové vybavení. Když jsem viděl ukázku vlastně na Twitteru, jak posílal současný nákladák, tak to vypadalo hodně podobně jako ta Tesla. Každopádně tohle je potom výsledek toho jejich designu, že je opravdu. Je tam vlastně jednak ty cup holdry, že jo, prostě pro toho řidiče, což je normální, ale jsou tam i třeba Qi charger, nabíječky, je tam prostor, kam si dát tablet, i, i vlastně USB-C pro nabíjení, dva obrovský displeje, prostě ve kterým vidí ten driver všechno, co potřebuje. Co ale zase neukázali, to je docela zajímavý, tak nevšiml jsem si, že by ukázali tam nahoře, vlastně nad těma řidičema, vlastně takový ty úložní prostory a letadlo což mi přijde, že to je úplně okopírovaný jako z letadla. A potom neukázali a vůbec nekomentovali ten přední kufr, který by tam měl být podle všech informací, ale vůbec o něm nemluvili a vůbec ho neukázali. Samozřejmě je to, celý ten hardware je vlastně součástí, jsou tam dva ty, ty, dvě ty obrazovky, a což taky tady nezaznělo teďko nově, tenkrát vlastně před těma lety zdůrazňovali, že tam je integrace s fleetovým softwarem a flítovým managementem. Tohle je podle mě něco, na čem oni pracují, ještě to nemají hotový. Nicméně, co tam zase na druhou stranu ukázali jako novýho, tak je integrace vlastně s těma operacemi, které ten řidič musí dělat. To znamená, ať už je to dokování, oddokovávání, odpojování kabelů, všechno ukázané tak, že by to mělo být maximálně zjednodušený. Uh, jo, ať už vlastně, jak říkám, ty, ty kabely prostě a tak dál. Ale i třeba vlastně to, jak je to ovládání, vlastně nebo respektive povinný od zákona, ze zákona, jejich testování toho nákladáku uh, na všechny věci, jako je třeba testování světel vrsta podobně, tak je evidentní, že oni tam e, zakomponovali e, nějaký testy umělé inteligence, kde stačí jenom zvláštní tlačítko a ona evidentně si vyzkouší ty, ty systémy, jestli fungují a zase ulehčí život vlastně tomu, e, tomu řidiči. Co se tam zase neukázalo teďkon e, a bylo to před těma pěti lety, tak je komentování vlastně té e, mobilní aplikace, a její integrace, kde opět tady hodně jako zmiňovali to, že by tam měla být prediktivní maintenance, to znamená, že to auto by mělo říct, jako kdyby potřebovalo je do servisu, mělo by tam být samozřejmě location tracking, to znamená, kde to auto je, to je dneska normální u těch, u těch všech tesel, A, ale právě zase komunikace vlastně s dispečingem, komunikace vlastně s nějakou tou flotilou, tak tohle tam vůbec nekomentovali vůbec se tam o tom nebavilo. No co tam ale představili jako zajímavého, tak bylo právě nový typ nabíjení V4 nabíjení, který je 1 MW, který bude určený právě pro ten Tesla Semi a zmínili tam vlastně, že to samý bude podporovat i Cybertruck. Jak vidíte, tak V3 a V4 kabel by měly být zhruba stejně velký, že je tam obrovský posun zase v tom, jakým způsobem vlastně ten celý konektor je dělaný, respektive ten kabel, protože tím pádem oni dokážou vlastně stejným průměrem kabelu dostat čtyřikrát takový výkon, že V3 je dneska 250, tohle je vlastně čtyřikrát tolik neuvěřitelný. Co tam ale zmínili, jak už jsem říkal, tak je to, že je tam přechod vlastně na tisíci voltovou architekturu, což je zase v Tesla světě poměrně velký krok, protože doteďka oni měli 400 400 V DC, teď přecházejí vlastně na 1000 pro tyhle ty větší systémy evidentně. Zmínili, že ty superčáři budou podporovaný vlastně sustainable, udržitelný energie, to znamená, že začnou k těm superchargerům stavět jednak vlastně soláry a jednak bateriové úložiště, aby tam byl nějaký cash buffer prostě proto, aby si vlastně byli schopní naloudovat jako tu energii, prostě nabrat si tu energii v době, kdy tam nikdo není, tak to naloudovat do baterií a pak z těch baterií to poslat prostě, když je potřeba do těch aut, ať už do těch nákladáků nebo do těch normálních. Co se tam neukázalo, to tam o tom mluvili minulé, že vlastně to nabíjení těch nákladáků by mělo být vlastně buď to v místě vlastně kde si na, jako loadujou že jo, a nebo kam dojedou, právě protože primární zaměření je pro ten kratší dojezd, vlastně jakoby poloviční dojezd. E, rychlost nabíjení by měla být 400 milí za 30 minut, e, což je vlastně zhruba 6 hodin jízdy, uvedet, ujedete nějakých těch 600 kilometrů zhruba a za tu dobu vlastně 30 minut vám by mělo stačit pro dalších 600 kilometrů, což je v podstatě přesně tak nějak povinná zastávka, kterou by stejně ty nákladáci jako měli mít. Tenkrát tam měli garantované ceny, <laughs> to chápu, že tady o tom v dnešní době úplně nemluvili a že to bude dostupný na megacharžerech celosvětově, Tady ještě měli starý design vlastně těch V3, dneska ty V4 už víme, že vypadají trošku jinak. To, co se tam neukázalo, byl konektor a ten podle mě se neukázal proto, protože ten konektor je úplně stejný, jako používá Tesla dneska. Je to nově, to nazývá North American Charging Standard a tady vidíte, že je vlastně dimenzovaný až na jednu megawattu a to nedávno to otevřeli, takže to evidentně zcela... To bude vlastně úplně stejný konektor i vlastně pro ten Tesla Semai, což mi přijde jako neuvěřitelný. Další věc, co se neukázalo, bylo TCO, což souvisí podle mě právě s tou obrovskou fluktuací cen dneska ať už dízlu nebo elektriky, takže proto to tam evidentně asi se tím nechtěli zabývat, ale je to škoda, si myslím, měli tam dát nějaký příklad, kdy ukazovali vlastně snížení nákladů operativních právě, když se využívá ten Tesla Semai právě díky tomu, že ta energie je vlastně levnější než, než ten diesel a hlavně, že je to efektivnější, že to ta, ta elektrické vozidlo vlastně má menší spotřebu. No ale vůbec nejzákladnější, co tam vůbec se o tom nebavili a neukázali je, když se podíváte na ty záběry z té kabiny, tak tady v tomto místě normálně bývají záběry toho autopilota, to znamená, kde vidíte to auto a vidíte 3D vlastně to, co se děje kolem něho a to tam naprosto chybělo. Můj dojem je, že to je proto, že Prej má ta nová Tesla Semi 12 kamer a velmi pravděpodobně musí mít ten nový hardware 4, aby to uměla ukrmit, protože samozřejmě 12 kamer je násobně víc samozřejmě dat a tím pádem podle mě ty Tesla Semi musí mít v sobě hardware 4, a tím pádem taky, ale ten nový Autopilot na to musí být natrénovaný, protože e, oni neumějí vlastně zatím, že jo, ten Autopilot zatím neumí vlastně z tolika kamer e, brát data. Takže podle mě to je taky důvod, e, proč vlastně udělali takovouhle limitní, e, limitní dodávku jenom pár firmám, pár kusů, protože podle mě musí začít schromažďovat nový data. Vůbec o tom nemluvili, ticho po pěšině. A tohle je jedna z věcí, kde mám takový velký otazník: co s tím do budoucna, jak dlouho jim bude trvat potom vlastně převod na ten autopilot. Protože právě před těma pěti lety ten autopilot byl velký, velká část té prezentace, nebo jakoby hodně o tom mluvili že je tam opět zabudovaná bezpečnost díky tomu, že to má automatické brždění, automatické držení v pruhu a automatická vlastně jako varování před přední kolizí, což je opět vlastně velký tlak na tu, na tu bezpečnost. Pokud jste neviděli, tak určitě tady vyběhne seriál na umělou inteligenci, kde jdu opravdu do hloubky toho, co to je vůbec umělá inteligence, jak to funguje a podobně. No a co je vůbec nejzásadnější, co se tam neukázalo, tak je to, že tenkrát vlastně představili takzvaný konvoj mod, což je mod, který umožňoval, nebo říkali, že bude umožňovat, že by měl být jeden řidič a za ním dva prázdní vlastně kam, kamiony bez řidiče teda ve smyslu plný kamiony ale bez řidiče, což by mělo opět jako brutálně snížit náklady na dopravu a vlastně tady zmiňovali, že by se měly dostat vlastně ty firmy díky tomu až na úroveň jako železnice. To znamená porazit tím náklady na železniční dopravu, pokud by se začaly používat tyhle, ty, tyhle ten způsob dopravy. No a potom přešli k přebírkám, to zná první si to převzala právě společnost Pepsi, která je jako první zákazník vlastně pro ty Tesla Semi a měli měly by začít vlastně ty Semaj jezdit. Já bych jenom chtěl připomenout, že pokud chcete podpořit moji tvorbu, můžete mě podpořit přes Patreon, kde právě dělám i nějaký videa, které nejsou dostupné normálně na YouTube protože bohužel prostě z té reklamy na YouTube se tohle ten tvorba neuživí. Takže tady třeba teďkon ve středu vyjde video, rozhovor, překlad s Francem von Holzhausenem, což je hlavní designér Tesly a baví se taky o tom Tesla Semi zrovna. A to se dostanete přes právě už zmíněnou platformu Patreon od toho prémiového obsahu a vejš. Čili to se dostáváme na závěr. Takže já bych vám tímhle tím chtěl poděkovat za vaši pozornost. Doufám, že se video líbilo. Jestli jo, tak dejte like. Jestli ještě neodebíráte, tak prosím, začněte odebírat. No a jako vždycky těším se moc na vaše komentáře, vaše názory. Moc bych byl rád, pokud řídíte nákladák a chtěli byste se se mnou o tom pobavit, moc bych rád slyšel vaše názory a třeba s váma i natočil rozhovor. Takže to by bylo za mě všechno. Děkuju vám za pozornost a ať vám to proudí.